Ahoj všichni, vítejte u další informačky. Minule to bylo taková jakoby smutná informačka. Já jsem zjistil, že mám na piču videa, tak všechno, protože mám pořád strašně málo počet odběratelů, tak jsem si říkal, že bych jakoby mohl změnit content, jo. Tak jsem se chtěl zeptat všech, kdo se na mě kouká, jako z diváků, jako že by mi řekl, co mám natáčet, jo. Protože můj kamarád třeba mi říkal, že nemá cenu dělat víc jak 2 minutový video, že ho to prostě přestane bavit, jo. Takže... To bez má cenu natáčet, vole.